Teď děláme rozhovor nějak, no. Jo, už to běží teda. Začátek celého toho projektu tak byl někdy v roce 2012, kdy já jsem ještě studoval, vůbec jsem o tom projektu vlastně ani nevěděl, připojil jsem se k němu, až když jsem nastoupil na doktorát, ale vlastně původní myšlenka bylo, že se zjistilo, že doopravdy se každý plast nabíjí nějakým způsobem jinak, tak proč to neskusit využít. Takže začínalo se tady s jednoduchým zdrojem, kdy se prostě točilo jako fakt klikou, kde byl vysoký napětí a prostě sypali se mezi dvě elektrody kusy plastu, zjistilo se, že to doopravdy vychyluje. A tu ten separátor už je vlastně druhá generace, která vznikala pod tím financováním od Ministerstva průmyslu a obchodu. Přístroj vlastně funguje na principu vychylování těch částic, které jsou nějakým způsobem nabitý. Tomu nabíjení se, ten se nabíjí pomocí triboelektrického efektu. Znamená to, že se ty částice třou jak o sebe, tak třeba o stěny toho cyklonu nebo té dopravníkové trubky. A vlastně každý plast, každý druh plastu se nabíjí nějakým způsobem jinak, na jiný náboj. A potom se hodí, vsypou se mezi ty elektrody, na které je připojený vysoký napětí, kde se pohybuje v řádech desítek kilovolt, což už je docela dost. A vlastně tím, jak jsou každý jinak nabitý, tak se buď to přitahuje nebo odpuzujou. A vlastně ty elektrody je rozstřídí do těch košů, do pravýho, do levýho. Je to použitelný pro určitý směsi plastů, takhle bych to jako vyřekl. Že když se nám smíchají dva druhy plastu, který se nabíjí stejným nebo podobným nábojem, tak na to bude separátor krátkej. Ale pokud se nám budou nabíjet různým nábojem, tak my díky tomu, že ten stroj je hodně variabilní, dokážeme si hodně nastavovat ty elektrody, tak jsme schopni to nastavit tak, aby jsme to odseparovali, buď to od sebe jakoby dva druhy, nebo se jako snažíme dostat třeba jednodruhový materiál z nějaký velký směsi. Jo, že třeba dobře se nám vychyluje ABS, tak teď třeba se snažíme dostat ABS z nějaký velký směsi různých materiálů. Hlavní výhoda tady toho separátoru je v tom kontinuálním nabíjení, což je hrozně důležitý zmínit, protože většina separátorů, které jsou na trhu, tak se nějakým způsobem delší dobu třeba nabíjí ty částice a pak se třeba vsypávají do toho separátoru, kde se rozstřídí. Za to u nás se prostě můžou sypat furt a furt se vlastně kontinuálně bude separovat. Tak spolupráce s tím průmyslem začala hlavně díky tomu projektu, kde jsme získali průmyslový partnera Poruplast v Uherském Hradišti, který se vlastně dlouhodobě zabývají nějakým odpadovým hospodářstvím, co se týče plastů. A my jsme přišli s tím, že by šlo vlastně odseparovat různý druhy materiálu a vlastně z odpadu udělat nějakou komoditu, která se dá jako dále prodávat. Vlastně teď jsme dokázali to odseparovat i s dobrou účinností, že máme nějakých 95% vlastně čistotu toho materiálu a dokážeme separovat až půl tony za hodinu. A ten materiál najednou jako ze záporných hodnot se dokáže prodávat za nějaký třeba 3 eura za kilo, což je docela slušný. Vlastně výhody toho našeho separátoru tak je určitě jednoduchost toho zařízení. Potom jeho robustnost a nemá žádný pohyblivý části, což znamená, že by se tam nemělo nic moc úplně jako rozbít. A další obrovská výhoda je to kontinuální nabíjení, což znamená, že prostě nemusíme mít někde nějaký úzký místo, prostě to furt může jet. Další z těch našich výhod je nízká energetická náročnost, protože my potřebujeme jenom pouze jednotky wattů na to, aby náš separátor fungoval, když vynechám štekový dopravník a ty ventilátory, které jsou potřeba vlastně vždycky, tak my se pojíme v jednotkách wattů, protože je tam sice převedený vysoký napětí, ale neteče tam vlastně žádný proud. Jo, s čím bojujeme? To je celá super otázka, ale to je jako... My jsme hrozně dlouhou dobu jsme bojovali jenom s samotným tím nabíjením těch částic. Když se nám to povedlo odladit tady, tak jsme měli problém u toho velkého průmyslu, protože tam nám ty částice padají z větší výšky, mají větší rychlost, takže to se taky muselo upravovat, že jsme museli nějakým způsobem zpomalovat. To byly takové jako základní věci, s čím jsme bojovali, ale celkově ta technologie tak má problém s prašností, která se dá krásně vyřešit nějakým cyklonem odprašňovacím, což už je vyřešený. A pak jsme bojovali s vlhkostí, že jsme zjistili, že nad nějakých 45%, když je vlhkost jak vzduchu, tak toho materiálu, tak už je výrazně snížená vlastně čistota té separace, jo, ještě velikost. Když máme nějaký částice příliš velký, tak to je taky
jako problém. Výhoda tady těch problémů, který jsem jakoby zmínil, tak je, že jsou velice jednoduše řešitelný. Jo, stačí prostě to nadrtit na menší částice a případně vysušit vzduch a okolí a budeme moc krásně separovat.